Čau, tady Success a Evles a vítám vás v Chochikofolák. Co jsi čo? Hej, on se zatknul, hustý. Zabi, ne, nešlo by to vystal třeba. Já jsem zabil tu ženskou. Všechny k zemi zmrdi. Au. Mám kartu. To ti je hovno platná. Kde byla? Měl jí ten strážný u sebe. Jdeš dozadu pro termální brýlu. A to ti nikdo neumí odpovědět. Já ti to otevřu, stačí tam počkat. No to vidím, otvírej, že bych tam dal minu. Jo, dej tam koně. Ne, dobrý. Hop. Má nějaký planky? Planky se vycvere, to vydržíme, teď to jenom uvrčíme. Pardon, menší lag. To je planky. Hustý. To je, máš pravdu, žádný planky tu nejsou. Ha, to zmakne. Slyšel jsem, že si zatkl nějakýho papka, slyšel jsem, že si zatkl někoho. Tamhle pobíhá a pak jsem ho naverboval k sobě. To je moc pěkný dýve. Děkuji ti. Evlesy. Pardon, sexe. Nejsou peníze. Hej kámo, ten chlápek tu leží na to. Ne, chtěl bych. Ty vole, musím oživit Dallasa, ne? Strašný. Bo nějaký rychlý. Hele, už se to píše. Napsalo se mi to, že jsi zvedl to. Jo, to občas se to píše, ale dost často taky ne, to si sere. Ten nestřed do něj, kurva. Do něj nestřed, ho praštil jenom. No viděl jsem tu krev, byl to. Já ho praštil, ty jsi praštil. Já taky. Nevím, kdo to je. Cože? Oh, fuck, tady je. Lag. Zdej se, blbečku. Stay down. Ty policajti už toho auta vydrží tolik, co v jedničce, no. Zlatá jednička. Tomu se říkalo overkill, tady tomu se to nebylo jenom overkill, to byl overkill se 45 plus. Jo, tady nic takového není. Bohužel. Já mu teď napíšu takovou demoralizující zprávu. Cože, Enforcer je pěkně na prd. Sorry, je. Vlastnej. Tohle. To je koment, to si povídají dva.
takový... To nemáte. ...profesionální hráči. Ty vole, bulldozer, kurva fik, do píči. Bulldozer? Já neoznačil jsem ho, takže určitě do píči druhej. To jsem označit nechtěl, sorry. Teď asi zrobil. Au. Tajku, já ti zvednu. Možná. Když uhneš, tak ho zabiju. Tady ještě uvidíme, jak to vypadá. Co jak vypadá? Už je mrtvý. Zase. Tyba je tak furt neumíde, kdo tě má oživovat. Já myslím, že tě to baví. Baví mě to. Tam se vzdal. Ty jsi tak hodně byl, jo, no ale... Jak prdel, ne? On se vzdal. Jo, tě zvedne, tady. Tenhle ještě chci to... Pane bože, já doufám, že se aspoň šlo. Nás to baví, víš, padat. Jste komunistí. Protože víme, že tebe baví na... Protože víme, že tebe to baví nás zvedat. Proč jsem nejlepší ve zvedání? Tak to nebylo ale nezbytný, že jo? Jsem dělal úplně schválně. Musíš mě uvědomit, že čím chci těžký, mi to trvá, než tě zvednu. Fakt? Nebo já nevím, prostě někdy to jde na to prudu, kdy třeba až na to štětí. Kdyby si položil lékárnu, bylo by to super. Děkuji ti. Není zač. Kdyby si položil takhle hezky do drillu. Není zač. Nebyl bych rád, kdybych mě položil do prostřed boje. Polda. Kde je ten můj? On už je mrtvý. Myslím, že je dostal brokovnicí po hlavě. To je od buldíka. Jasný, od buldíka. Že jsme ho zabil, ty zmrdě. Proč bych to dělal, kdybych toho měl? Srandu. Suverenitu možná. Cycle, mám to všechno zmáklý. Nechce to na mě, vytěžíme ryb. Dej se ty debile, vole, umřeš. Co to říkal? Proč zase leží? A medic umí oživovat i oživovat přeze. Ježiši Kriste, dala si pěk, vole. Že vás to baví furt si lehat. To je prdel, já... Hej, já mu pak dochážu. Ty vole, tak ty... promiň, sexe. Sexe. Děkuji, že mi říkáš sexe. Místo saxe. Sexe vidíte. Bag it. Jsme si říkali o citaci. Já vím, nemám citovat nic ze hry, ok. Budu se snažit. Nesnaž se, dělej to. Okay. Je to super, he, ta lékárna leží na boku, ty vole. Já ji teda vidím normálně. Tak to má divný oči asi. Bere někdo mrtvolu? Ne, no co mrtvolu? Sniper! Vedle. Vedle. Mimo Hargo Chaiže, vole, kace. No to fakt, dala se to přelejza. Pustí. Dobře, dala se debil, proto to přelejza. Tak to jo. Hop. Money, money, money. Mal bífany. Skoč do vany. And swallow. Jaký diop to hází takhle debilně, vole, jo? Jo, já jsem nějaký úplně levej, hrozně. Dneska. Odpověděl sám, ty vole, nebude takhle přijít vždycky. To není pravda. To se nikdo nikdy nedozví. Aspoň to neházím na auto. To tím kaže říct. Já ne, tady to vás ten... Co bys od nich chtěl, ty vole, 50? Náš nejkamarád. 50. Ani to ne, 45. Ale tak každé jedno je nubka a každé jedno začíná. Každé jedno 45. Krásně řečeno. Máš co říkat 75.
Prvná vole. Already. Takže... O tom citování. Co o citování? Jo, oh yeah, pardon. Takže děkujem, že jste sledovali toto video. Dostali jsme 500 000 na účet. Teda na svůj účet a přes 1 000 000 na zahraniční účet. 30 000 expo je teda nic moc, že ano, co si povíme, ale snad se vám video líbilo a toto video bylo točené hlavně pro kamaráda jednoho, jelikož nám nevěřil v jedné věci, tak tady má jaksi od nás odpověď a všichni ostatní se mějte hezky. Mějte se a někdy zase, čau.